Čus lidi, zdraví vás nerdy, druhého dílu ze hry Hexit. Počkat, no, tady jsem si udělal plus minus menší barák. No, nepovedený, ale to je jedno. A co budeme dělat? Takže, jo, co jsem chtěl udělat? Sklad. No a no tak a jo, nevím. Tak, jdeme si udělat ten sklad. Takže tam půjdou dveře. A někam prostě plácnu. Takže tak, dvojitý. Tak, hop. Ne, jo, hop. Ne, já jsem nešus. Jo. Takže bude takový menší, no, nebudu dávat zase tolik střihy. No, řekl jsem si ne, tolik střihů dávat nechci, ale fakt s tím barákem jsem si dal práci. Ale fakt asi udělat ten střih, protože nechce se to tam plácnout. Tak. No, tak, plác. Bude taková menší, ty jsem trochu převíc. Ale si uděláme menší schůdky dřevěné. Prosím, jo, nevyšlo mi to. Já jsem taky šustil. No, takže tak, hop. Prosím, ať mě to nepodkládá. Tak jo, pět ho. Jo. To je pardon, takže tohle lehká. Abych si dal lehkou, jo. Myslím pro mě, že si dávám teďka lehkou. Protože já jsem nikdy nehrál na zombíky, možná tak v kreativu. A v kreativu je to co? Trápný. Jo, je to pravda. Dámy a páni, je to pravda. Tak, hop. Jo. No takže asi bude, no, ale ne. Jo. No takže stejně ten železný krumpáč vyhodíme, na co mi bude, když máme tolik dia, no. Někam prostě prdnu. Tak. Dvojku. Tak. To někam ho zakopu. Teda někam ho plácnu. Hop. Stejně nebyl moc dobrý enchant. Sice ne, nechci meteorit hlavu. Já jsem zabil očarovanýho zombíka, zrovna se přede mnou maskoval vždycky. Já jsem dělal třísk a plácl jsem mu jedním lukem. No nějakým prostě, já už nevím. Já pak jsem zkoušel na jednom světě zkusit postavit ještě jeden Titan Doom. Jo, bylo to lehký. Já jsem si to zkusil postavit podle svý vůle, no ale moc se nepodařil ten barák. Jo, pak mi napište do komentů, jestli se vám ten baráček líbí. Mně se moc nelíbí, protože je moc velký, velký. Furt lepší než nějaký prťavý. Jo.
Viděli jste ty lagy? Vidíte to? Jo. Tak. Takže já se pro tato video loučím a zatím čus!